Zdravíčko lidi a po předešlém speciálu, můžeme říct svatomartinského, tu máme další. Je to tak? Minule to byl pivovar Lobkovič a dopadlo to docela dobře. Pak jsem to měl ještě i vychlazený a super, super. No a nyní tu máme další svatomartinský alias husí speciál. Tentokrát křidílko nebo stehínko, tak se to jmenuje, vídeňský ležák. A je to od pivovaru Antoš, což je ze Slaného, vedle Kladna. Řekl bych, etiketa vkusně vyobrazena. Husa. Co tam máme dál? Má to 5,5%. Složení voda, ječné slady, upravený chmel. Láhev není zálohovaná. Můžeme říct, že to je speciálek 0,75 litru. No, takže půjdeme na to. Uvidíme, jestli to bude lepší, horší, anebo stejný jako speciál od Lobkoviče. Tam ten ode mě dostal osmičku od Šubíska a od Venci Švihlíka dokonce devítku. Takže uvidíme, co toto. Krígl připraven. Ale to máme. Zhodnotíme barvu. Řekl bych docela bohatá barva i pěna. Vůně. Dobrá. Hodně podobný tomu Lobkoviči. Vůni. Tak uvidíme. Jdeme ochutnat. Tohle je víc takový jantarovější. Ale taky dobrý, taky dobrý. Jo, je tam poznat ten vídeňský ležák. To už jsem jednou ochutnával. Jiný pivo. Myslím, že to byl vlastně ten červený jelen. Nebo vlk. Ale jo. Hutná, hustá chuť. Fakt takový jantarový. Hutný, dobrý. Ale řekl bych, že ten Lobkovič byl o malinko lepší. Tohle je taky dobrý, ale za mě favorit ten svatomartinský speciál od Lobkoviče. Takže ten dostal osmičku, takže nemůžu jinak. Tohle 7,5. 7,5, ale je to dobře pitelný. To můžu říct, že jo. Takže lidi, užívejte svatého Martina, který je dnes. Dejte se nějaký pořádný husí svatomartinský speciál. A k tomu samozřejmě nějakou dobrou husičku. Takže to je vše. A pivu zdar.